V minulém videu jsem mluvil o tom, jak Warzone už není Call of Duty a jak by Battle Royale Call of Duty mělo vypadat úplně jinak. Pokud byste tohle video chtěli vidět, tak odkaz na to budete mít v popisku videa. Každopádně tu ale zůstává jedna otázka, a to, které Call of Duty je teda nejlepší. A na to přesně se podíváme v tomhle videu. Než vám ale prozradím název té hry, pojďme se podívat na to, co dělá Call of Duty tím správným Call of Duty a co by takové nejlepší Call of Duty mělo mít. A začnu prvně tím asi nejdůležitějším, a to jsou mapy, streaky a zbraně. Když se podíváme na mapy, tak objektivně nejlepší mapy v historii celé série Call of Duty jsou mapy jako Dome, Firing Range, Hijack It, Nuketown, Raid, Terminal, Slums, Shipment a nebo Rust. A mnoho dalších. Všechny tyhle mapy mají totiž jednu věc společnou, a to je rozpoložení. Všechny tyhle ty mapy jsou trojlinkové. To znamená, že mají pravou a levou stranu mapy a prostředek. A tohle je zároveň layout pro všechny nejlepší mapy v Call of Duty. Protože na takových mapách si dobře zahráte jak s SMGčkem nebo brokovnicí na krátkou vzdálenost, tak i se sniperkou nebo asaltkou na dlouhou vzdálenost. Další důležitou věcí na mapách je to, jak na nich budou fungovat streaky. A jak je nastavený systém streaků? Za mě by měly být mapy tvořený aspoň z 80% otevřeným prostorem pro vzdušní killstreaky a 20% právě nějakých budov, kde se lidi budou spavnovat a nebo se budou moc schovat před killstreakama. Pochopitelně, je taky důležité, aby ty killstreaky něco dělaly. Pro příklad, aby killstreak za 1000 bodů a nebo 10 killů by vám měl dát aspoň dalších 5 killů. No a pak taky hrozně záleží, jakým způsobem je systém killstreaku udělaný. Objektivně zase můžu říct, že scorestreak systém je daleko lepší, než mít jenom killstreaky, protože to nutí lidi hrát více objektivně a více běhat. Zároveň je taky důležité, aby ty streaky šly točit, takže abyste si za jeden život dali swarm klidně 3x a aby body z vašich scorestreaků se vám zároveň počítaly do vašich dalších scorestreaků. Potom, aby tam nebyl žádný cooldown na scorestreaky, jako to bylo v Cold Warech. A poslední věcí, aby streaky nebyly rozděleny do kategorie jako poslední roky, kde jste si mohli vybrat jenom jeden killstreak ze tří v dané kategorii. Co ale v žádné kategorii nenajdete, je moje další video. Teda pokud se vyloženě nebudete koukat do gamingu, chci tím každopádně říct, že pokud se vám tohle video líbí, můžete dát tlačítko odběr, abyste o další moje video nepřišli a i ten like obrovsky pomůže. A další věcí tak jsou zbraně. A u zbraní je to vždycky těžký, protože za každého dílu Call of Duty vyjdou 2 až 3 zbraně, které v té hře byly naprosto boží a jsou fanouškama oblíbený. Zbraně jako MP7, ACR-ko, Honey Badger, MMSC, KN44, AK-čko a tak podobně. Teda kromě Vanguardu, ta celá hra byla úplně o ničem, natož ty zbraně. Takže nejlepší díl Call of Duty by měl mít všechny zbraně, které v předešlých dílech byly tak oblíbený. A někteří z vás už asi ví, kam tímhle mířím. Protože ono opravdu je Call of Duty, které tohle všechno má. A tím Call of Duty je Call of Duty Modern Warfare 3. What? Bro, what are you talking about, man? Ne, dělám si srandu. Tím dílem je Call of Duty Mobile. Serious? Jasně, asi si hodně z vás řekne, prominutím ten výraz, jestli mi náhodou úplně nemrdá. A jo, z části určitě, ale v tomhle jsem si naprosto jistý. Ano, Call of Duty Mobile je v podstatě splácený Call of Duty ze všech dílů a nepřináší toho moc nového. Ale to je něco, co vůbec vadit nemusí. Protože tu máte zbraně, mapy, killstreaky, jak z aktuální MV3, tak i z té MV3, která vyšla před 13 lety. A většina dílů mezi tím má v Call of Duty Mobile taky nějakou část. Když vezmete to nejlepší z jednotlivých dílů Call of Duty a uděláte z toho jeden díl, tak vám právě vznikne Call of Duty Mobile. Jasně, jak už jste pochopili, jedná se o mobilní titul a k tomu se vážou i mikrotransakce a lootboxy. Ale paradoxně, furt dostáváte lepší věci než v aktuálních dílech Call of Duty, který si kupujete za prémiovou cenu. A všechny mikrotransakce a věci, které si můžete koupit, jsou v Call of Duty Mobile čistě kosmetický. Zároveň Call of Duty Mobile nabízí kromě rozsáhlého multiplayeru i Battle Royale s několika mapama a najdete tu i Zombies mod.
Bohužel si Call of Duty Mobile můžete zahrát jen na telefonech a tabletech, kde si můžete i přes Bluetooth sice připojit ovladač, anebo na PC, pokud si stáhnete Game Loop emulátor, který vám umožní hrát mobilní hry. V tuhle chvíli je sice pravda, že se v Číně testuje Call of Duty Mobile do nativní PC verzi. Ale kdy se jí dočkáme i tady, to těžko říct. Každopádně můžu Call of Duty Mobile jedině doporučit, pokud vás zrovna nebaví tryhardit každou hru v aktuálních dílech a chcete si jen tak zahrát Call of Duty. Jenom na začátek upozorním, že prvních pár her budete hrát proti botům, abyste si hru ošahali. Ve hře máte jen tak mimochodem v tuhle chvíli dostupných 30 asaltek, 25 SMGček, 13 sniperek, 25 scorestreaků a 43 map. Takže já si myslím, že jenom co se týče multiplayeru je tam obsahu více než dost. Jo a hra je pochopitelně free to play, pokud jsem zapomněl zmínit. Každopádně by mě ale hrozně zajímalo, jaký názor tady na to máte vy. Jestli čekáte, až podobná hra bude i na PC a konzole, nebo jestli Call of Duty Mobile hrajete a jak se vám líbí. Tohle všechno a mnohem víc bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží. Jak už jsem říkal, pokud by se vám tohle video líbilo, byl bych hrozně rád za like a odběr a ideálně odběr se zvonečkem, ať máte notifikaci, až vydám další video. Tak jo, mějte se krásně a zatím čus.